On trefil pala. O tohle bojuje holý život. To byl Turan, ne? Nemáme nic. Čím jsem starší, tak tím víc feelu tady dělat ty tracky. Přátelé, slevový kód, Willy 5, tenhle ten drink pijeme daily. Ahoj skvělí lidé, dneska jsme vyrazili do Německa na největší světovou akci MMA. Tenhle týden byl taková horská dráha, ve čtvrtek mi nabourali auto, pak jsem se nemohl dostat domů, protože nefungoval klíček, IT a podobně. Potom, vlastně včera jsem měl promoci, takže jsem si převzal konečně svůj inženýrský titul, který mám doma. Byli jsme potom v restauraci u Honzy Punčocháře, restauraci u Matěje, doporučuji. Cokoliv si tam dáte, tak je naprosto bezvadný, špičkový a dokonce nás Honza sám provedl tím večerem a myslím si, že to i sám, no tím večerem, no tím odpolednem a myslím si, že i to jídlo sám vařil. Vypadalo to tak teda, do kuchyně jsem ale neviděl. No a dneska vyjíždíme o hodinu a půl později, protože u nás byla ještě celá rodina, tak jsme ten čas věnovali jim. A je to klasika, jedeme o hodinu a půl později, to znamená no sleep, just speed. A čeká nás teďka před náma 4 hodiny a půl cesty. Ještě nemáme ani hotel, takže se těšíme na tuto akci. Já nevím, jestli to je úplně správná tohleto motorkářská výbava, nejsem motorkář. A myslím si, že na ty záda trošku proploukává, kámo. To je na to. Ale to není úplně healthy lifestyle tohleto. Nechme vytrvat, nechme to rysít, nechme vlajky vlát. Přišlo nějaké tušeníčko, že Max Holzer nesklame a opět jako minule vyhraje submisí ve druhém kole. A stejně tak Patrick Kincel submise ve druhém kole, Engeček do něho nastoupí, Patrick samozřejmě ten jeho tlak ustojí a potom se počká ve druhém kole osobně. Králem Německa se stane Christian. To už teď víme. A bude to Christian Eker. Já jsem se v koloně, jsem už to nevydržel a teďka se ta kolona rozjela a já musím najít kluky, protože nevím, kde jsou. Tak jo, já půjdu na benzínku. Tak pojď. Tady zdar. Čus. Mluv. Co se stalo, kolik je hodin? 18.05, probíhal zrovna druhý zápas. Když jsme řekli, že se nebudeme stresovat, takže se stresovat nebudem. Vyjeli jsme trošku později, jak jsme říkali. Brácha pak ještě špatně sjel, což nás stálo asi další hodinu času. Byli jsme teďka v koloně. Já jsem potřeboval strašně na záchod, takže jsem vystoupil. A zrovna se rozjela, takže jsem musel dobíhat auto. Kluci zastavili tady na benzínce. A tak jsme si řekli, že rovnou natankujeme něco, koupíme si něco na jídlo a pak půjdeme na halu, no, takže mám záběr z telefonu, jak jsem vás dobíhal. Zjistili jsme, že všechny parkoviště, které jsou ke stadionu, jsou úplně plný. To znamená, že my teďka musíme, respektive starší brácha to vzal na sebe, jel na hotel, šel tam hodit věci, šel tam hodit auto a vrátí se zpátky ubrem. My dva s Vojtou musíme jít pracovat. A jdeme točit, takže koukejte na to, koukej tady prostě to. Tady hrouběj, všichni jsou tady nasraný, tyhle, protože prostě není místo. Což mi přijde zvláštně, jakoby ke stadionu museli počítat, nebo já nevím, jestli na OKTAGON jedou lidi víc jako z těch měst asi, jo. Že lidi z Frankfurtu, když chodí na fotbal, jak jsou asi zvyklí, tady lidi prostě jezdí z cizích měst, Česka, ze všech okolních měst, jako německých, tak prostě ta komunikace není tak dobře zvládla, no. I to se stává, jeli jsme pozdě, špatně jsme zahnuli, náš problém a teďka jdeme najít akreditace teda. Na tom parkovišti nám řekli ještě, že máme dojet do města a z města si máme vzít vlak, že to tak lidi, na který prostě nezbývne místo, asi jako ho dělají, takže to jsme nechtěli, protože by to zabralo strašně moc času a možná proto jsou často i ty turné všech těch organizací takhle
dlouho prázdný, protože prostě, když je nějaká akce nečekaná, což MMA bývá často, tak to město na to není připravený vlastně, parkoviště a celkově ta logistika těch stadionů na to není prostě ready, jo? Když máš fotbal, jak jsem říkal. Těším se na stadion, doufám, že tam budou nějaký gymbim věci. Já teďka jsme se tady připletli na nějaký Bratwurst Fest, Oktoberfest. Říkám, že to je. Vlastně dneska jsme si to mohli vyzkoušet v podstatě z pohledu fanouška. Protože vstup budeme asi jiný, uvidíme, jak tam bude. Ale vlastně máme tu zkušenost, jako, jak to vypadá. Jestli schválně někdo z vás to sleduje, což věřím, že hodně lidí z České republiky chtělo u toho být, u toho historického okamžiku, stejně jako my, největší akce historie MMA, tak jestli jste jeli z České republiky, jestli jste jeli dřív, nebo jak jste to vlastně měli, napište nám ještě do komentáře, jestli jste měli dobrou zkušenost, špatnou zkušenost, nebo jestli museli čekat, zaparkovali jste a tak. To je zajímavý teďka. Tour 3. Can you tell me? Tour 3. Go left. We can go here and the black house. Go left. Black house. Is it possible to go? No. Here. Okay. Sorry. Come on. This is not good. Když se podívám na tohle, tak on myslel asi tam, kde jsou ty, tam, kde je ten Oktoberfest, nebo kde nosí ty věci, ty bylo, tak já nevím. Takže zpátky teďka asi brána 2, nebo nevím, ale asi nám někdo mu poradí. Uvidíme. Točíme to celý, takže jsme se natáčeli, jak tam jdeme. Já jsem se ptal, jestli můžeme projít jako i tímhletím vstupem. Řekli, že ne a okamžitě jako vypneme tu kameru, že tohle je Německo. A vlastně řekl jenom, this is Germany. Ale vlastně jako nevím, co tím myslel, jestli je to tady zakázaný, nebo a nevím. Tady byla prostě cesta takhle, takže jsme prostě šli přes most. Prosím, pomalá kráva, jo. Brutální. Jo, tady akorát to, tady je ten velký plot, který se prostě nedá přejít. Takže... Jo, naše chyba, prostě jsme to špatně našli podle té kartičky. Jako začíná to už vypadat velkolepě. Konečně jsme se dostali přes ty vstupní brány. Teďka už je to obrovský. Ale říkali jsme, že já furt tvrdím, že nejlepší hala na bojový sport je Auto Univerzum. 4000 lidí, možná i ta Auto Arena ještě jde, ale to už je taky dost velký, ale ty fotbalové stadiony jsou prostě obří. Když dojdete z jedné strany na druhou, je to zvláštní. To zvláštní nálada, že? Tady panuje Vojta. Jo. Čau. Chtěli jsme ukázat backstage, jako jsme vždycky šatnu a tak. Teď nám řekli z Octagon týmu, že tam nesmíme. Že jedině maximálně s doprovodem nějakého člověka, takže možná zkusíme jako odchytnout, aby nás tam doprovodil. A říkal jsem, že si můžeme aspoň na plochu, abychom natočili nějaký záběry a tak. Na plochu tady taky nesmíme, takže tam se nedostaneme. Takže ukážeme, co můžeme, co bude možný. A podíváme se na turnaj, jasně. Tady jsou housky. Vezmeme housku. Vezmeme jednu housku Viktorovi nahoru. A jdeme. Je tady kosa jak blázen. Je tady brutální zima, nevím, jak je dole. Vole, bude štěpku, jo? Houska je kvalitní. Kvalitní pečivo, dobrý. Ještě tady není ani zdaleka plný, ale jak je tady tolik lidí a znovu, tak to je neuvěřitelná energie, fakt strašně moc hluku, strašně moc jako podpory, brutální. Myslím, že ty grafiky, když se podíváte takhle, jak tam jsou ty obličeje, grafiky po každém zápase, body a tak, má Octagon úplně brutálně přes máku. Tady je press room, moc hezky udělaný, to je fakt hezky, je to připravený pro hodně novinářů, tamhle budou zápasníci, tady jsou všude fotbalisti na obrázcích. Zkusíme teďka najít někoho, kdo by nás mohl provést tou backstage. Tak už tady máme Kubu, který nám to aspoň ukáže.
Jsi spalo asi, hádám? Ne, ne, tohle to je příprava kostýmu. Nevím, jestli tenhle ten speciální nástup... z dálky. Nevím, jestli ten speciální nástup už proběhnul, nebo jestli nás teprve čeká, ale... Jo. Neskýjáme si koukat. Ale je to fakt krásný to stadion, na tom stadionu. S tím absolutně souhlasím, to zázemí je nezbytečný. A tak tady... Připrav budou. Tady je rozcvičovna jedna. Možná se trošku vystřídá zvuk, vyměnili jsme mikrofony kvůli hluku, kvůli hudbě, tak jdeme se podívat na šatny. Šampion nemá, jo? Šampion nemá vlastní šatnu tentokrát. Tentokrát ne, ale šampion Patrik Hincel, tak šatnu má. Ten má vlastní. Tak Patrika máme tady. Máme tu Ušáka. Zkusíme pozdravit jenom. Tak ty si pozdravíš Patrika. Jo, rychle pryč. Ahoj, budem pozdravit, hodně štěstí. Nazdar, kámo. Čau. Zima, co? Trošičku. Vítězná šatna. Pikante mini. Můžeme na plochu nebo ne? Vy? No. Já nevím, jak moc zabanovaný seš, ty vole. Slyšíš to? Jak, tady už lidi zabanovaný, ty vole. Ale u tebe se už kontroluje, kudy jako jdeš. Já vím, no. Vždycky povídáš si. Ale tohle už ti zmizelo, to už nemáš. Ty vole. Aspoň to slyšíte lidi, aspoň to slyšíte. No, slyší, ale jak mě vyhodil net podcast, nevím, ale ale mohli byste se dostat, co máš za pás, Lukáš? Ty vole, to se bojím, že ne. A co kdybych si vzal od tebe tohle? Tak já chci, já musím HTF Moela, vole, donutit na stare down, ty vole, takže... Tak když si tady rozštípu, vezmu ti to. Můžeš, ty vole, teď jdu do 70 na Fusionu, ty vole, takže už jsme ve stejný. Ale já jsem mal to 77, už víš teďka. Jo, kolik máš? Tak 80. Obrovský, kámo. Hodně se nám ulevilo s Vojtou. Dole, protože je teďka mám zahřátí z těch schodů. Ale je tam teplo, tyjo, venku, jako je tam fakt zima. Max Holzer jel na koloběžce a to bylo mega cool ten nástup. Gucci čepička, koloběžečka, nějaká německá písnička taková vychillovaná. A musím říct, že ty zápasníky tady ti lidi fakt podporou, ty domácí. Musím říct, že jsi u toho Johna Newmana říkal make some noise, nikdo nic. Jak se říká, blad navařil, ale nikomu nechutnalo. Ale na ty zápasníky je to maximální pecka, jako fakt brutál. To vole fakt trefuje ten Palaš, ne? A ten to zase často jakoby ubíjí, víš, tomu ten ksicht. Že ti jako rozbíjí postupně. Ty je těma jedničkama, víš, že to dělá, vidíš? Wow! Ty kokos! Teď, hezky. To byl takový zoufalý pokus. To stejně se stalo minulý zápas. Jo? Jakože tady ten skok do takedownu a tady ten přechod. A máš to prostě najetý, no. Tak to mi připomíná vždycky ten moment, jak byl Ngannou versus Miočić. Ty vole. That moment you realize that Miočić lost the fight, no! Obrovský hatev, ty vole, že? Říkám, že to byla krádež, takže teďka se podle mě o tom hádá ještě. Jako co byla krádež? Ten zápas jich minulej? Jo. Ty on trefil pala! On trefil pala Nerudu, ne, teďka? Trefil? Že jo? A jako docela dost, ty vole, já to bylo... Normálně háček palovil. No, háček palovil Nerudovi. Já on věděl, že na něho nemůže došáhnout, tak proč trefoval pala? Když jsme se měli teďka těch 6 hodin, tak bychom se chtěli podívat, jak to vypadá ze spodu. Chtěli bychom to ukázat i vám, jaký je to pocit. Takže to zkusíme, jak se říká, zkusíme to prostě, no. Když člověk sedí, tak je to v pohodě, ale v těch průchodech a na těch schodech strašně profoukává. A je tady fakt kosa jak blázen. Zkusíme teda jiný vstup, zkusíme jít spodem. Tady bude ten hlavní vstup, ne? Zkusíme tady. Ne, tak on bude ještě dál asi. No možná tady? Vidím úplně někam. Ale my jdeme totálně do prdele.
Já ti říkám, jsem si vybral špatný vstup, no. Tady ta loužička tady nebyla, takže ten týpek. Týpek tady okouní. Jo, já prostě tady. Když musíš, tak musíš. A co je tady? Hymna! To, co dokázal Octagon, je fakt neuvěřitelný. Vyprodat v Německu po 2 letech 60 tisíc, pak klobouk dolů. Počkejte, jak bude nastupovat. Myslím, že bude úplně ať si ptá, kdo chce, co chce, tak to, co dokázal Octagon, nedokázal nikdo před ním a je to neuvěřitelné. Obrovská gratulace Octagonu, že tohleto zvládli doručit. Je to fakt brutální, ta atmosféra tady dole. Nicméně jsme řešili teďka, že když vlastně nebudeme moc chodit dozadu, do zákulisí, na rozhovory a chytat to, a třeba ani na plochu nebudeme moc chodit, normálně jako s povolením, že jo, tamhle dozadu na tu plochu, tak pro vás zase nebude mít smysl dělat takový ty hlavní videa a sestřih zápasu, protože jako stříhat to, když se podíváš tamhle nahoru, stříhat z toho nejvrchnějšího patra, točit z toho, asi nebude mít úplně smysl, takže budeme jezdit asi nějaký akce, budeme točit vlogy, ale takový ty hlavní turnajový videa, který jsme dělali, budeme buď dělat z domu, a nebo asi vůbec. Uvidíme, ještě se rozmyslíme. To má Patrik dokonale zvládnutý, podle mě teďka bude schopný ho hodit. I když teď má underhook, kterým. Podle mě na tohle se připravoval přesně. A jej, doručil. To jako, že jestli takhle profesorský, že si počkáš. Ale tak to bylo brutální. Je prostě, hej, počkej, až nebudeme mít v té zadní takovou ránu, půjdeme ve čtvrtým. No, a jej, teďka už mám druhé. Nepříjemné. Tak jsem dostává dozad, vole. To je fakt profesor, ty krávy. A dívej, ten, on si chytá rybáře. Ty čekáš, až ten týpek ti dá takhle ruku a pak mu ji chytneš v rychlosti. Na Amerikánu. Čekáš, že tě odtlačí. Ale jako není tam, ty vole 45 vteřin. Jdej, teď. Si možná chytne jeho ruku do Amerikány. Vidíš, to je ono, to je přesně ono. To je ten rybář. A který moc zná rybáře. Kolik potřebuje času na té země, si myslíš? Do kolika jako minut dokonce? Potřebuje... Minutu? 3-4 minuty potřebuje, si myslím. Takže prostě musí skočit po nohách. Jo, musím. Ten rekord je prostě dobrý, jo. Mokneme, jdeme teďka na hotel. Samozřejmě všechny bolty jsou zabraný, takže teďka mokneme totálně. Doufám, že se nám technika nezničí, ale jdeme zpátky. A je to za náma, no. Fakt jsem nečekal, že z Octagonu bude boj o přežití. 2 sekundy jdeme, ty vole. S tou technikou ještě s batohama prší. Na bolta bychom čekali třeba 40 minut, jo, je to plný. To, že je to předražený, je samozřejmě nepříjemná věc. Viktor jsem jel za 11 euro, zpátky je to za 60. Ale hlavní problém je, že bychom čekali 40 minut na něj. Takže jdeme do hotelu a doufáme, že po cestě nějakého bolta narazíme, ale podívejte se, kde to chápete to, že jsme šli teďka na největší akci historie? Dívej, jak jsme dopadli. Jde to vůbec vidět, zase na mě, Vojto. No. Dívej, jo? Takhle, tamhle na tu cestu, dívej. Jako tam fakt jdeme. Jo? Tohle bojí holý život, ty vole. Když jdeme na ten hotel s takovým stavu, že nás tam nepustí. Jo, no. Kde? Ty vole, dívej. Jaká stezka. Tak, no tak jdem, tak podívej. Ne, dívej, ale to si dá ještě obejít. Jo. Tady po téhle, to tady té. Rovně, takže jsem takovou, já si myslím, že to bude úplně stejně. Jakoby, nevím, jestli to byl dobrý nápad. Já ti řeknu rovnou, že nebyl. No, ale to byli taky nějací lidi za náma. Ty lidi sem jdou, protože si mysleli, že jsem nemý. Jako nehorázno. Tohle je... 5 kilometrů, vole, já si děláš p***l, ne? Ty jsi říkal, že to dostat. Jo, strašně se rozechlo teda, ale brutálně. Vzadu, že vidíme světlo na konci tunelu. Hej, jestli to je jenom lampa, vole, až budeme furt v lese, tak... Je to jenom lampa, a budeme furt v lese. Dneska jsme nějakým vlakáči. Kolik máme příchod?
Vypnu si pěšky. Kolik? 2.37. A teď je? 1. Jdeme zhruba hodinu teďka. Furt prší strašně. Zkusnou už do ruch, ale to už neřešíme. Já mám tlustý stehna, takže už mám ošolichaný od sebe. To je docela nepříjemná věc, ale našli jsme Bolt za asi 30 euro za 3 kilometry. Takže těch 90 jsme řekli, že to je nepřípustný, ale 30 jsme řekli, že by to možná šlo, ale teďka musíme trefit na cestu. Ale to je dálnice, ne? A my vole nemůžeme jít pěšky po dálnici. Ty nebude po dálnici, nestajíme hned po tom cestu. Teďka jdeme k dálnici, teďka to vykomunikoval naštěstí nějak, takže teďka jako by fakt u rychlosti cesty budeme stát a čekat na zázrak. Tady už se četuje s řidičem. Jo, už se těším, až si sedneme. Ale dobrý, berem to pozitivně. To byl Turan, ne? Nebyl to Turan, vole, co projel? Přijel nás? Vaše jízda byla zrušena. Kdybych nás prostě přejel, nevšiml si nás. Takže nám zrušil jízdu. Takže zase jdeme hledat dál. Jsme úplně brutálně vyhládli. A myslíme jenom na to, jak máme hezký životy. A jdeme dál. Teďka jsme došli tady, je nějaký plot. Byl tady týpek. Dva lidi tady byli. Jak nás viděli, začali utíkat, jo. Tak já nevím, jestli něco kradli, nebo jestli se báli, ale prostě začali běžet, že? 900 metrů, prej. Takže my jsme prostě reálně došli pěšky. Prej už jenom 600 metrů, takže dobrý. A už je to na stole. Hampton by Hilton. Dobré zažití. To je fakt nádherný pocit vidět to před náma. A vidíte, že tam směřujeme. Bacha, ať tě nesrazí auto. Hampton by Hilton. Jsme tady, přátelé. Os. Abyste viděli, že to s těma odpadkama myslím vážně. Já jsem to nesl celou cestu v ruce. Konečně jsme na pokoji. Všechno je mokrý. Všechno. Naštěstí jsme vytáhli toho věci, jsou tím strojem. To by mělo být všechno suchý, nepromokový bato. Mám promočený úplně všechno. To je to strašně žlutý. Všechno. Co já? Zmokli jsme jak slípky, vole. Ve dvě ráno jsme vydali kebaby, který přišli až za hodinu, kdy jsme spali, vole. Tak jsme vstali a začali jsme jíst kebaby. Nemáme nic. Máme na sebe půlku věcí mokrých, podívej se na moje boty. Podívej se na moje boty. To je skvělý konec vlogu, vole. Nemáme nic, vole. Přijeli jsme s něčím, odcházíme s ničím. Přátelé, takhle už to bohužel nejde. V takovémhle složení už prostě nemůžeme dělat tyhle ty akce. Tak už jsme konečně doma, cesta byla dlouhá, ale teď musíme ještě nastříhat to hlavní video a vlogísek, aby to vyšlo nějak rozumně. Byl to super zážitek s bráchama, nakonec jsme si to vlastně v autě tak nějak zhrnuli a řekli jsme si, že jsme rádi za všechno, co se stalo, protože máme skvělý zážitek a o tom je život, o zážitcích. Takže díky moc, že to sledujete, dejte like, dejte odběr, pokud to ještě nemáte. No a vidíme se příště, skvělý lidé. Mějte se krásně. Ahoj.